Takže přijmout to, co já nevidím a vím, že to je. Amen. Takže pokud si to přivlastním ve víře, tak to prostě mám. Možná jste se modlili za nějakou věc a nepřišla odpověď, buď to není čas, anebo jste ve skutečnosti nevěřili. Protože mnozí lidé si myslí, že mají víru, ale nakonec ta její víra není aktivní. Znovu zdůrazňuji, že lidé, kteří jsou křesťané a přijali Ježíše Krista do svého života, víru mají, ale pokud ji nepoužívají a ta její víra není aktivní, tak pak prostě nic se neděje. Potřeba, aby si jednal ve víře. Amen. Udělal ten krok a Bůh se k tomu přizná. Někdy lidé čekají, že Bůh něco udělá, ale Bůh chce, aby ty si jednal ve víře, že si to přijal. Haleluja, že to tak je. Takže když ty to přijmeš ve víře, tak se to stane. Pokud to nepřijmeš a budeš se modlit třeba 20 let, tak nic se nestane. Takže je potřeba, aby si to přijal vírou. Otče, já ti děkuju ve jménu Ježíše Krista za každého, který dneska sledoval. Já ti děkuju, Duchu Svatý, že nám vysvětluješ, co je to víra a jak si máme přijmout věci vírou. A já se modlím, Otče, ve jménu Ježíš, aby dneska lidé prožili úplnou proměnu, aby se jim otevřeli duchovní oči a uši, aby pochopili, jak je důležité používat víru a žít skrze víru. Já zastavuju všechny plány temnoty proti lidem, kteří jsou nastavení a působí proti nim, aby lidé nežili ve víře, aby jejich víra nebyla aktivní ve jménu Ježíše Krista. Já ničím a bořím každou překážku v jméně Ježíš a říkám té překážce a hoře těch problémů, haleluja, aby padla ve jménu Ježíše Krista, v mocném jménu Ježíš Kristus. A vyhlašuji úplné svobodu v Kristu Ježíši, zdraví, prosperitu ve všech oblastech a říkám, že lidé prosperují na duchu, na duši, na těle, že jim nic neschází. Děkuji ti, Otče, že oni žijí ten život ve víře, že ta víra je aktivní v jejich životech a přináší mnohé ovoce do Božího království. Posilní každého právě teď, občerství ho, haleluja. Děkuji ti za to, že se každou dotýkáš. Málím tě a vyvyšuju tvé svaté jméno, které je nad každé jméno. Amen. Haleluja. Takže pokračujte dál ve víře. Přeji vám krásný zbytek dne a ať je vaše víra aktivní a ne pasivní. Pokud chceš vidět změnu ve tvé situaci, je potřeba, aby si udělal krok ve víře a pak uvidíš prostě, jak se věci změní. Petra, když na něho zavolal Ježíš, tak on vyšel z lodi. Kdyby nevyšel z lodi na vodu, tak by nemohl jít po vodě za Ježíšem. A když ve víře vyšel a díval se na Ježíše, udělal ten krok, tak pak prostě šel, ale když se díval na okolnosti, tak prostě se začal topit. Samozřejmě je potřeba, aby všechno bylo vedeno Duchem Svatým. Amen, aby nás Duch Svatý vedl. Duch Svatý vede jinak než tělo, než tělesný člověk tě nikdy nepovede, jak tě vede Duch Svatý. Proto pokud jsi křesťan a opravdu vešel jsi do Krista a máš nový život, neposlouchej člověka, poslouchej Boha a poslouchej Ducha Svatého. Pokud Duch Svatý mluví skrze člověka, to je něco jiného, ale lidské prostě věci a lidské vedení je absolutně jiné než Boží vedení. Takže buď moudrý, haleluja, a takhle budeš vždycky úspěšný a vítězný, ať se děje cokoliv, bude tě provázet zdar a úspěch, tak jak říká Josue 1. kapitola 8. verš. Kniha tohle zákona, ať se nevzdáli od tvých úst, rozjímej nad ní ve dne v noci, abys mohl bedlivě dodržovat, co je v něm zapsáno. Potom tě bude na tvé cestě provázet zdar a potom budeš jednat prozíravě. Takže záleží na tobě, nakolik chceš být úspěšný a vítězný. Haleluja, vždycky se to týká tebe. Takže jednej ve víře. Já jsem žena, která žiju vírou a ne vidění. A kdyby moje víra nebyla aktivní, tak bych ty věci ani neobstála. Takže vím, že je důležité, aby jsme opravdu následovali Ducha Svatého. Vždycky se ptej Boha, vždycky. A skrze Boží slovo. Bůh mluví skrze Boží slovo. Samozřejmě také k nám mluví ve snech,
A také k nám mluví ve vizích a v zjevení. Můžeš mít otevřené vidění, ale v prvé řadě budeš mít Boží slovo. Pokud nemáš Boží slovo na konkrétní situaci, tak hledej a modli se, dokud to slovo nebudeš mít. Protože to Boží slovo, haleluja, je to zrcadlo, Boží slovo je to světlo, který ti ukazuje tu cestu, po které máš jít. Takže vždycky potřebuješ Boží slovo, ne svoje vlastní myšlenky nebo představy, Boží slovo a tím se řiď. Když se budeš řídit Božím slovem, budeš silný. Amen. Když se budeš, necháš se vést Duchem Svatým, Bůh bude skrze tebe dělat velké věci, jenom je potřeba, abys dneska se vydal Bohu úplně a řekl, Bože, já tě chci následovat, já chci, kam ty chceš jít, odpusť mi všechny mé hříchy, odpusť mi, že má víra nebyla aktivní a já se teď rozhoduji, že tě budu následovat. Očisti mě svou svatou krví a pomož mi Duchu Svatý a veď mě Duchu Svatý. Děkuji ti za to. Amen. Takže pokud napravíš svůj život, pokud jsi nežil podle víry a skrze víru, tak máš tu milost, léto milosti, můžeš činit pokání a pak ti doporučuji opravdu následovat Ducha Svatého. Takže já vám děkuji za pozornost, Bůh vám moc a moc požehnej a mějte krásný zbytek dne, požehnanou dobrou noc a zítra se zase na vás budu těšit. Naschledanou.